I had him. Nechto tak! Čtyři! Piči, já se bojím. No dělej, dělej. Teď. To všechno, jo? Kolik má? Okay. Tak jdem za to. Kdybych to měl zhodnotit já, tak je to slabota. Ale mi se líbilo z minulého roka. Zkusím vám vyhledat tu song, bohužel byly tak silné rany, že to nešlo slyšet ten song, ale... To jo. Ale do hudby se to ani nehodilo. Ale na město Barkovice, že je malá, tak... Ale je tichučko, jo? Tak, to bylo pěkné. Jo. Úplně pí Barkovice. Na Barkovice jsou to malé. Ale aspoň, že to je pořád živo. Kdo to chce tuž dotočí? Diskotéka taky nemůže chybět. Ale nemáš to jako to? Tak
To byl Hojna Stroj, Bartovice. A jsi dělal ty dvojka. Ne, pardon. Musíte mi napsat, co to je za rozdělku. Tohle, to. Musím si to potom vyhledat. Vím, že to je rozdělky.